Již po 23. se v Karlových Varech uskutečnil velký mezinárodní folklorní festival. Celkem se zúčastnilo 12 souborů z Česka, Slovenska, Rumunska, Makedonie a Gruzie. Soubory vystoupily na 26 místech našeho regionu. Karlovarský folklorní festival obnáší 26 scén, na kterých bylo zhruba 40 pořadů. Soubory jezdily i po lázeňských městech. Navštívili jsme Mariánské lázně, Františkovy lázně, Jáchymov ostrov. Nejvíc rušno bylo v Karlových Varech v sobotu. To dopoledne byl koncert národnostních menšin. Byla výuka tanců před termálem, byl jarmark lidových řemesel. Průvod proběhl Karlovými Vary a večer jsme celou sobotu uzavřeli gala představením ve velkém sále lázeňského hotelu Termál. Byly kolonádní koncerty a celý festival jsme uzavřeli v Lokti v tom krásném přírodním amfiteátru. Karlovarský folklorní festival je pro jeho účastníky velmi náročný. To třeba dokladovali Gruzinci, kteří byli u nás od středy do neděle a protancovali boty. Hlavně chlapi. Sice mají holinky, ale ty podrážky jsou velmi jemné, ohebné a prostě nevydrželi to. Oni tancovali rádi, protože lidi jim tleskali. Ten úspěch byl veliký. Je to o tom, že se v Karlových Varech hodně tancuje, že se snažíme roztancovat Karlovy Vary a snažíme se divákům ukázat to nejlepší a hodně, co k nám na festival přijede. Musím říct, že festival i nám, organizátorům, se líbil moc. Myslím si, že se líbil i divákům, aspoň to, co jsme slyšeli jako ohlasy. Myslím si, že můžeme být velmi spokojeni. Už teď se těšíme na 24. ročník Karlovarského folklorního festivalu. Už teď připravujeme, už teď jednáme. Není žádné tajemství, že by měl k nám přijet příští rok soubor z Latinské Ameriky.